Tak ahoj, zdravím opět všechny, tady Anet. Tak a ještě než začnu teda video uh, povídání, tak uh, vás zase poprosím o like, a, o komentář a o odběr, jo. A můžeme teda uh, se na to vrhnout. Takže uh, v posledním videu jsem vlastně um, mluvila o té komunistické straně Číny, o vzniku Čínské lidové republiky. Uh, která teda vznikla 1.10.1949, jo, bylo to vlastně uh, po té hyperinflaci, kdy tam byla a kdy vlastně teda um, ten Kuomintang utekl na ten Tajvan a tak uh, teď budu pokračovat. Takže uh, chtěla bych něco zmínit o zahraničně politické situaci uh, Čínské lidové republiky po roce 1947. Tak uh, vlastně víme, že i celkově ve světě, že jo, bylo to bylo USA a probíhala takzvaná studená válka, jo, mezi těmito mocnostmi a ve spoustě jako oblastech, jo, v ekonomických vlastně i co se týče právě těch vesmírných, že jo, misí, tak se prostě to Rusko předehánilo s Amerikou. Tak, takže ta studená válka rozdělení se ta, teda na ten východní blok, do kterého jsme patřili i my, že jo, jako Československo vlastně a potom teda ten západní blok plus nezúčastněné státy. Tak, Chilera byla v roce 1949 uznána jako teda východní blok, jo, takže jakoby byla s náma v tom východním bloku, jo, to třeba spoustu lidí neví. A západní blok uznával právě tu vládu KMT na Tajvanu, na té čínské, v té teda čínské republice. Jo, víme, že předtím byla čínská republika ještě uh, na uh, ta mainland China, ale potom, kdy zvítězila ta komunistická strana, tak ta Čínská republika, což byl ten, ten Kuomintang nacionalistický, tak ty se přesunula ten Tajwan a ty byly právě uznáváni uh, těm tě USA, jo. A bylo to i logický, protože prostě od začátku uh, Mao uh, prostě uh, fungoval vlastně se Stalinem, že jo, byli to kamarádi, takže tam by byla blbost, aby vlastně Amerika podporovala... Um, jo, to by nedalo smysl. Tak, probíhala tam i korejská válka, jo, a to v letech 1950 až 1953, která po druhé světové válce vlastně, byla tam samozřejmě sovětská versus americká zóna, jo, se rozdělení na ten sever a jich. A první fáze severní Korea byl tam Kim Il-Sung, který zaútočí na jich, ale je zatlačen na sever až k hranicím Druhá fáze. 2 miliony čínských dobrovolníků versus vojska UN, že což uh, jsou United Nations, teda, a z toho 88% bylo uh, US. Jo? A jen velmi slavá podpora SSR, jenom jako letecky tam nějak jako podporovali uh, ten samozřejmě toho uh, irským Irsena. Tak. Voj, uh, vojska UN nejprve téměř byla zničena, a poté získala dominanci, a uh, vlastně teďkon i do dneška je teda ta uh, Severní Korea, víme, že je uzavřená, prostě má ten svůj takový ten ekosystém, že jo. Jakoby když tam nenechá nic cizího samozřejmě vpravit, jo, ale to je trošičku pokrytecké, teda když Kim Jong-un studoval v Evropě, jo, a pořád to tam udržuje. No, ale každopádně je to rozdělena ta severní a sever teda a jik, to, což můžete tady vidět teda na mapě, a je to 38. rovnoběžka. Tak, Politický výsledek tady toho je vlastně, že studená válka byla rozšířena až do Ázie, jo. A ro, rozdíle, došlo k rozdělení sféru vlivu. US chrání teda Jižní Koreu, Tajvan a Japonsko, jo. A samozřejmě naopak roste geopolitický význam té Čínské lidové republiky, jo. Takže takhle. Tak, tady můžete vidět mapu vlastně světa. Rozdělení se ta v roce 1959 Vět, jo. A uh, můžete teda vidět ten, sovi teda ten východní blok, jo, kam říkám, jsme spadali i my, že jo. Uh, tady to, uh, če ten červený, jo, nebo takový naružovělý, a tam bylo právě to SSSR, včetně nás, potom tady vidíte to Mongolsko a i ta ČLR. Ta modrá část žiho světa, to je zase ten západní blok, spojené státy, tady Kanada, samozřejmě tady ta Velká Británie a všechny tady ty západní státy v Evropě, plus tady samozřejmě i Austrálie, a Japonsko, Tajvan a tady ještě. Jo, takže takhle to vlastně vypadalo. Tak, v roce 59 teda, což není zase tak dávno, že jo. Tak, teď bych něco řekla k období čínsko-sovětské spolupráce, jo. Počátek 50. let je to samozřejmě jako nějaký obdiv, zároveň možná jako by tam otázka i strachu, jo. Právě Mao Tse Tunga ke Stalinovi, jo. Tady můžete vidět i obrázek vlastně, má se Stalinem, a Čína je podřízena právě tomu SSR a málo se Stalina právě obává, jo, aby samozřejmě tam nějak jako neútočili asi na něj, jo, nebo tak, neintervenovali. Je tam zavedení sovětského způsobu rozvoje a řízení ekonomiky a právě to je ten kámen úrazu, jo, prostě. Tam byly takový ty samozřejmě pětiletky, jo, a samozřejmě vznikla tam první, První, prvná, první ta pětiletka, pardon, a z toho ty pě pětileté plány až dodnes. Jo. Takže první pětiletý plán uh, v letech 1953 až 1957. Uh, je to vlastně jde o propojení ekonomické i politické. Uh, se SSSR jo, a 10 000 sovětských i východoněmeckých poradců jo, tam právě přišlo do té čelory, aby tomu málo by právě by pomohli, jak teda řídit správně, jakoby, uh, jak ten komunismus jako vypadá. A samozřejmě by tam nějaké stovky průmyslových projektů, 20 procentní tempo růstu průmyslu. Víme, že dneska je tam zhruba nějakých těch uh, až 10% jo, uh, růstu, což je i tak jako hodně, ale víme, že t, uh, Čína se to trošku jako upravuje ty data. Každopádně 20% porůstu průmyslu, což je jako fakt hodně. Bylo to placeno exportem zemědělských produktů. Čína vydělává na netržních podmínkách obchodů v rámci právě těch socialistických zemí. Jo, nefunguje tržní struktura prostě vůbec, že jo? Uh, nabídka, poptávka, prostě je to všechno uh, vlastně státní, že jo? Uh, a dojde tam i k předání přístavu Port Arthur. Jo? Počátky moderního čínského automobilového, ropného i vojenského průmyslu právě díky té sovětské pomoci. Tak je tam nějaký třídní boj samozřejmě rozdělení populace do tříd a ideologizace společnosti. A samozřejmě je tam ten kult osobnosti a to takzvaného teda předsedy má. Tak, ještě něco řeknu k průmyslovým oblastem Chiller v 50. letech, jo. Tak, tady můžete vidět i mapu, vlastně, jak to vypadalo, ty průmyslové oblasti. A to rozmístění průmyslu je jako součást příprav na válku s Kuomintangem a USA, později SSR. Historické průmyslové oblasti, tak na severu, tady je to Manžusko, že jo, tam uh, potom je Šanghaj, Wuhan a Kunming. Tak, Nové průmyslové investice uh, jsou daleko od moře a je tam nějaká i geografická diverzifikace do různých provincií. Tak, ještě něco málo řeknu k 60. letům, je tam roztržka nějaká se sovětským svazem, je tam snaha Mao Tse o vůdčí postavení v socialistickém táboře, takzvaném v úvozovkách. Mao vyčítá Chruščovovi, Tajný projev, jo. Mao proti kritice Stalina, jo. Proč asi, jo. Tak, Mao vyčítá Chruščovovi jeho snahu o smíření se Západem neboli imperialisty, jo. Protože Čína měla prostě špatné zkušenosti z minulosti s tím imperialismem té Velké Británie, právě, jo. Kdy se jim tam snažila samozřejmě intervenovat furt. A Chruščov naopak vyčítá Maoovi jeho avanturistické sklony. Jo. Je tam i nějaká tajvanská krize a probíhá válka s Indií. Tak, pro toto video to bude všechno. Já vám moc krát opět děkuju za pozornost, že jste se dokoukali až sem. A v dalším videu budu určitě pokračovat. Je, je toho hodně. Tak, se mějte krásně. Zase příště. Ahoj.